Diana Šimová porazila v osmi finále tady na Super Cupu v Přerově Petru Janouskovou po dvou setech 6-2, 6-2. Jak byste zhodnotila toto utkání? Na začátku jsem měla 0-2, tam jsem moc chybovala a potom jsem začala hrát vlastně bez chyb. A tak to bylo 6-2, jsem měla 2-0, no jsem si zase trošičku, no začala jsem do toho víc jít, což bylo zbytečný ten moment, víc jsem chybovala. Tak jsem začala hrát zase bez chyb. Myslíte si, že po tom docela jednoduchém prvním setu, kdy se vám pak začalo hodně dařit, jste mohla i trošičku polovit v koncentraci? Jako z toho stavu 2-0 v tom druhém setu? Možná ani ne v koncentraci, spíš, že jsem nešla přímo tím směrem, jakým jsem měla jít. Vy jste spolu už vlastně hráli minulý rok v Brně, kde jste tenkrát vyhrála 6-0, 6-0. Bral jste si nějaké zkušenosti, typy z toho utkání do tohoto utkání? Já jsem si ten zápas nějak extrémně nepamatovala, jenom jsem věděla, že jsem si včera koukala, že to bylo 6-0, 6-0, ale myslím, že už tenkrát jsem říkala do nějakého rozhovoru, že to bylo sice 6-0, 6-0, ale ta hra vypadala hodně vyrovnaně, jakože ho hraje dobře, takže to bylo sice rychlý, ale tím, že jsem se koncentrovala, hrála jsem furt. Vy jste vlastně po minulém utkání říkala, že jste byla docela unavená, měla jste den volna, jak jste ho využila, jak jste regenerovala? No, tak jsem se snažila odpočívat, ale začala jsem se vlastně učit na zítřejší zkoušku trošku, až jsem musela dělat zápočet nějaký výkresy. Tak výkresy už jsem včera dodělala, odeslala, pak jsem se snažila odpočívat. A no a dneska si musím hned teď, jak pojedu domů, začít učit na zítřejší zkoušku. V 8 mě vlastně čeká, tak uvidím, pak pojedu rovnou na zápas. Ještě nevím, proti komu. A jak se to tak stíhá, tenisové zápasy do toho zkoušky, to musí být docela náročné. No já to stíhám jenom díky Bohu, protože sama bych to nezvládala, ale s Bohem to jde. Tak jo, děkujeme Diano, hodně štěstí zítřejší zkoušky a u zápasu. Děkuju vás, nashledanou.